Вот там все меня ошибки. Эй, да, ну, кроме секунды. Видим, еще хвилку так по плаве Бареву, который остался. Vážení cestující, z nádraží Bráník není žádná doprava náhradní do Modřan, ani vlaková, ani autobusová, ani tramvajová. Bylo nám řečeno, že z dvorců linka 118 bus by měla být prodloužena do Modřan. Děkujeme za pochopení.
Ahoj, to už zatkla půjde.